Kam jdete, pane šéfe? Vole, to je život. Hej, kámo, nacházíme se v šéfovo kanceláři. Udělal jste si kávu? Aha, výborně. Že prdel, vole, půl světa jste procestoval. Ty vole, to je život. Hudba, křeslo. Co vám schází, vole, pane Kocour? Nic, máte v piči. Jdeme se podívat na dílnu. Tak pojď. Ten Kocour má fakt prdeli. Tak to tady projdeme, vole. Tak to, pane generální. Můžeme to tady projít? No jo. Kontrola, vole. První musí vycházet šéf, vole, vždycky. Jo. Tak zkusíme dojít na dílnu. No, prosím. Ty vole, tohle to je tohle vůbec naše dílna? Pane řediteli, takový bordel tady máte, vole. Ty vole, děláte prdel, já jsem vám říkal, že přestaňte s těma drogama, vole. Natáhnete nás do průsodu, vole. Už toho bylo dost, vole. Já se radši přesvědčím, jestli to je moje dílna s Kocourkem. Jo, ty vole, to by mohlo být naše. Pane Kocourku. I kokos tady máme. Vypadá, že to je naše dílna, vole. Tak co, vole? To je prdel. Pro pana Kocourka jsme koupili nový motor. Máš 40 koní víc. Aby měl na čem řádit. Zimní provoz. Letní provoz. A to je pouze víkendovka, když nemá co dělat. A moje nejoblíbenější. Ještě někde tady musí být KTM-kový. Ty vole, Kocoure. Z tohohle bude jednou průser jako kráva, vole. Takhle ne, vole. Tohle by se mi nelíbilo. Podívej se na to.